Čus lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Tady je po dlouhé době Zefy. Dnes je opravdu speciální den. Přesně před jedním rokem jsem založil svůj kanál zefirgaming.cz a v sobotu to bude rok, co jsem na ní nahrál své první video. Byl to let's play na celosvětově úspěšnou hru Dishonored, nikoliv Minecraft, za což jsem rád. Od tohoto dílu jsem natočil 19 seznamů videí, ze kterých byla nejúspěšnější série Skyrim Dawnguard DLC. Celkem to bylo neuvěřitelných 195 videí, ze kterých bylo speciálních jen pár, a to nejdůležitější video odkazující na můj nový kanál, jeden díl Bioshocku Infinite, kde jsem dal facekameru, jedno super speciální video nejvyššího kill z Dishonored, PF od Zefyho k roku 2013 a unboxing speciální edice Assassin's Creed 3. V intrech jsem používal tuhle muziku, kterou kdykoliv, když někde uslyším, tak si vzpomenu na své začátky na Zephyr Gaming. Za ten rok jsem toho hodně dosáhl. Naučil jsem se pracovat se spoustou grafických, ale i ostatních programů. Něco o hardwareu počítače, smysluplně se vyjadřovat, nebát se vystupovat a spoustu dalších užitečných věcí. Jen blázen by mohl tvrdit, že jsem ničeho nedosáhl jen proto, že nemám dost odběratelů. Let's play byl dobrý start, ale v hraní her jsem se pořád nějak hledal. Neměl jsem žádný svůj jasný styl komentování. Postupně jsem se ale našel ve vlozích. Proto jsem od počátku školního roku 2013 založil svůj nový kanál Hospi TV. A navíc mám dojem, že vás mnohem více pobaví. A nakonec, jméno Zefy vzniklo z anglického slova zephyr, neboli větřík. Jednou jsem hledal zajímavé jméno pro svůj kanál a tohle to mi přišlo jako dost dobrý. A za druhý, ano, určitě ještě nějaké let's play na Zephyr Gaming vyjdou. Díky za vaši veškerou podporu a jako vždycky, uslyšíme se u příštího videa. Takže čau!